Tonight is a very difficult topic. Dneska máme velice obtížné téma. And I guess I could present it that nobody would know what I'm talking about. Mohl bych to představit takovým způsobem, že by nikdo z vás nevěděl, o čem vlastně mluví. But anybody can do that. Ale to může udělat každý. It's far more difficult to present it so that everybody can understand at least something. To, co se pokusím, je naopak, abyste každý z vás tomu rozuměl. So to the scientists in the audience, vy, kteří jste vědci mezi přítomnými, I can give it in a very high level if I have to. Já bych to skutečně mohl popisovat mnohem odborněji, kdyby to bylo nutné. But I believe everybody should be able to understand. Ale já se budu snažit to popsat tak, aby každý z nás jsme tomu rozuměli. So I'm going to try and make things simple. Budu se snažit ty věci popisovat, i když jsou složité, jednoduše. If there are still things you don't understand, a jestliže něčemu nebudete rozumět, don't worry. Neobávejte se. As long as you get the overall picture. To, o co mi jde, abyste dostali celkový obraz. Tonight is a little bit more philosophical. Dneska už se dostáváme také do filozofických témat. And tomorrow will be easier. Zítra to bude jednodušší. But this is such a fantastic subject. Ale tohle to je úžasné téma. When I was an evolutionist, v době, kdy jsem zastával teorii evoluce, it was genetics that gave me the biggest problem. Byla to právě genetika, která mi dělala největší problém. So we're going to talk about the genes of Genesis. Dneska tedy budeme mluvit o genech a genesis. This is young Charles Darwin. Tohle je obrázek mladého Charlesa Darwina. I think he was a brilliant man. Byl to skvělý muž. And let's be nice to Darwin. A buďme k němu laskaví. There are certain things he knew nothing about. V jeho době řadu věcí nevěděl. He knew nothing about genetics. V té době ještě vůbec nebyla známa genetika. Because the science of genetics hadn't been discovered. V té době ještě vůbec nic z genetiky nebylo odhaleno. Gregor Mendel had done some work, it was lying in the dust of some monastery. I když Gregor Mendel v Brně už dělal určité pokusy, ty nebyly přístupné a ležely někde schované v prachu. But Gregor Mendel knew nothing about genes. A také Gregor Mendel nevěděl nic o genech. He just knew whether the flowers on his peas were pink or whether they were white. On věděl pouze to, že když křížil hrachy, že jednou měli takovou barvu, jindy jinou. So without this knowledge of genetics, it's not so difficult to formulate a Darwinistic concept. Bez znalosti genetiky si dovedeme představit, že je možné představit tuhletu teorii, kterou Charles Darwin pak postuloval. And I believe a lot of Darwinism is based purely on observation. A také mnoho darwinistů přijalo ten koncept, že se dívá pouze na popis předmětů, na pozorovatelné věci. But when you climb into the genes, it becomes a nightmare. Ale když jdete do hloubky věcí a díváte se na obsah genů, pak je to obrovský problém to vysvětlit. Now Darwin was a lucky man. Byl to šťastný muž. Because he married a rich wife. A jeho žena byla velmi bohatá. And so he had time for all of these things that he wanted to do. A měl spoustu času a peněz na věci, které dělal. Well, here you have 3 giraffes. Tady máme 3 žirafy. Remember the question I asked you yesterday? Pamatujete si otázku, kterou se vás ptal včera? Do birds fly because they have wings, or do they have wings because they fly? Remember? Ptáci létají, protože mají křídla, nebo mají křídla, proto létají? Now, Lamarck would have said, Lamarck by řekl, they try to reach the top. Oni se snaží dostat ke koruně toho stromu. So the necks got longer. A proto ten jejich krk se stává delší a delší. That's Lamarckism. To je lamarckismus. It's highly unscientific. Je to, dneska už víme, že je to velice nevědecký popis. And it'll never work. A tohle skutečně nefunguje. No matter how you try to get longer, you won't get longer by hoping to get longer. I když se budete snažit vyrůst víc a víc a budete se snažit, výsledek bude takový, že se vám to nepovede. Darwin was cleverer. Darwin byl chytřejší.
Darwin said there's a natural variety. On říkal, tady je určitá rozmanitost v přírodě. So all of these exist. Všechny tyhle ty žirafy existují. And under certain circumstances, this one might have a selective advantage over the others. A tady ta s tím nejdelším krkem, protože se dobře najímá výhodu před těmi menšími. And that's why the necks got longer. A proto vlastně ty příští budou také ty dlouhé. Nothing wrong with that. Na tom není nic špatného. Now, this is Darwin on the left. Na levé straně Darwin. And that is Huxley on the right. Vpravo je muž jménem Huxley. Which one looks like the tough guy? Který z nich vám připadá ostrý chlapec? Huxley, right? Huxley. He scares you just looking at you. Jeho pohled by vás mohl vystrašit, podívejte se, jak se přísně dívá. He was known as Darwin's bulldog. Říkalo se mu, že je to Darwinův bulldog. Darwin was timid. Darwin nebyl tak průbojný. And Huxley was forceful. A tu špinavou práci bychom mohli říct za ně dělal Huxley. And Huxley flattened Bishop Wilberforce. A on také vlastně zlikvidoval toho protivníka biskupa Wilberforce. Not because his arguments were so much better. Ne proto, že by měl lepší argumenty, but because the attitude of the bishop was not so hot. Ale ten přístup toho biskupa nebyl tak progresivní, tak agresivní. And so Darwinism gained a foothold in the world. A darwinismus tak získal vlastně pozici ve světě. Now Darwin traveled the world in the Beagle. On cestoval na té lodi Beagle. He had a book with him. Měl s sebou knihu. Charles Lyell's Principles of Geology. A ta kniha byla kniha od Lyella, jmenovala se Principy geologie. And so he here for the first time heard of long ages. A poprvé tam četl o těch dlouhých a dlouhých periodách. And then he came to these islands, the Galapagos Islands. A ta loď se nakonec dostala až na Galapágy. And there he saw something astounding. A tam uviděl něco, co pro něj bylo velice šokující. He saw all these finches on the different islands. A na těch různých ostrovech Galapág viděl tyto různé pěnkavy. So there were finches with big beaks. Byly tam pěnkavy s velkým zobákem, small beaks, s malým. So all kinds of finches. Různé pěnkavy. Some would eat big seeds. Některé jedly velká semena. Some ate cactus. Některé jedly kaktusy. Some ate insects. Některé si živily hmyzem. And he was stunned. A to bylo pro něj velice překvapivé. Why? Proč? Because on the mainland, finches don't show this variety. A ten důvod, proč ho to překvapilo, protože na pevnině neviděl tuhletu variabilitu pěnkav, kterou nalezl na Galapágských ostrovech. The songbirds show this variety on the mainland. Některé jiné druhy ptáků ukazují tuhle variabilitu na pevnině. And so he started thinking. A on začal přemýšlet. And he said, well, isn't it possible? A říkal si, není možné, that one pair of finches came to these islands, že jeden pár pěnkav se dostal na tyto ostrovy, and then by natural selection all of this variety arose. A procesem přírodního výběru jsme dostali tuto úžasnou rozmanitost. So he postulated an ancestral pair. A on tedy postuloval ten základní pár, z kterého vyšly ty ostatní. Out of which they all came. A všechny ty ostatní vlastně variability pochází z toho původního páru. And there the theory of evolution was born. A tady se vlastně narodila teorie evoluce. Do I have a problem with that? Máme s tím nějaký problém? No. No, I have no problem with that. Nemám s tím žádný problém. I think he was spot on. I think he's absolutely right. On to popisoval naprosto přesně, měl pravdu. I think it's a brilliant observation. Je to úžasné pozorování chytrého člověka.
But to postulate that from the finches you can go and get all kinds of other varieties, that's a bit far. Ale problém začal tam, kde on vyslovil názor, že vlastně z té proměny pěnkav se můžete dostat dál a dál a vytvářet další a další. Now why could he go so far? Proč šel tak daleko? Well, you see, in Darwin's day, this is what they believed. Obecně přijímaný názor v době Darwina byl následující. They believed God had created each species. V té době oni věřili, že vlastně Bůh vytvořil každý jednotlivý druh. So the scientist Linnaeus, A vědec Linné, he created this binomial nomenclature. You know, we are Homo sapiens. vytvořil vlastně tu nomenklaturu, popis živočichů a rostlin. And he split every species apart in a different name. A pro každý druh vytvořil nová jména. And so, if they were just slightly different, they were created by God, unchangeable, immutable. A představa byla taková, že všechny ty jednotlivé druhy byly vytvořeny Bohem a byly naprosto neměnné. And this didn't fit that model. A toto pozorování se vůbec nehodilo do tohohle tehdy přijatého modelu. So Darwin threw the whole theory out. A Darwin byl ten, kdo tedy tuhle teorii, která platila v jeho dnech, vlastně opustil. And so he said, so God did not create. A závěr byl, Bůh to tedy nevytvořil. I think he asked the wrong question. Myslím si, že se ptal špatnou otázku. The right question, in my opinion, would be, správná otázka podle mého názoru by byla následující. so then they were not created unchangeable, immutable. Nebylo to náhodou tak, že byly vytvořeny tak, že se mohly měnit? That's a totally different question. A to je přeci úplně jiná otázka. All right, let's continue the story. Tak podívejme se na podrobný popis. There you can see the different beak shapes. Vidíme tady různé tvary a velikost zobáku. But they're all still the same genus, they're all finches. Ale jsou to všechno pořád pěnkavy. They don't become parrots. Nestaly se papoušky. Now, how did life begin? What does science say? Jak život začal? Co k tomu říká věda? Let's first start with that before we go back to genetics. Dřív než půjdeme ke genetice, položme si tu základní otázku o vzniku života. Well, the theory goes that this was once a very hot planet. A teorie začíná tím, že Země svého času byla tedy velice horké místo. There was no atmosphere of oxygen as we know it today. Nebyla tady atmosféra, v které by byl kyslík, tak jak to máme dnes. The gases were all anaerobic around it. Ty plyny, které byly na naší planetě, byly anaerobní. There were violent storms. Byly tady velké bouře. Eventually water gathered. Nakonec vlastně se vytvořila kapalná voda. Because all life needs water. Protože život vyžaduje vodu. And then through this primitive atmosphere sparks came through the lightning. A tahle primitivní atmosféra původní byla vystavena mnoho výbojům při bouřích, bleska. Organic molecules started forming. Začaly se vytvářet organické molekuly. And out of those eventually life evolved. A postupně z těch organických molekul se vlastně nakonec vytvořil život. That's what science teaches. To je obecně přijatý názor. Well, to test the theory, there was a man by the name of Stanley Miller. Pan Miller se podujal úkolu testovat tuto teorii. And he decided to recreate the possible ancient atmosphere. Použil složení, které by mohlo odpovídat složení té prastaré atmosféry. And put sparks through it. A pak do toho pouštěl výboje. And then he would trap whatever molecules formed. A po ochlazení se snažil zachytit molekuly, které se vytvořily. And then lo and behold, after a few days he had organic molecules. A po několika dnech pokusů měl vlastně z metánu, amoniaku, vodíku organické molekuly. Mega breakthrough. To byl úžasný objev.
Didn't you tell me Nature just published another analysis of his little bottle? Yes. Yes, the journal Nature just published another analysis of his little bottle. A překvapivě po 50 letech po experimentu časopis Nature publikoval další výsledky z této analýzy. So there's the solution how everything came about. A tady je tedy nabídnuté řešení, co všechno bylo na začátku. No doubt you get organic molecules. Není žádná pochybnost o tom, že takto můžete vytvořit organické molekuly. But here's the problem. Ale je tady několik otevřených otázek. You have to take it out of the environment, otherwise they disappear as fast as they are formed. Předně musíte vlastně ty produkty rychle odejmout, ochladit, protože jinak by se rozložily stejnou rychlostí, jako se tvoří. You can't do this on this planet, you'd have to take it off the planet. Tohle se samozřejmě nemohlo odehrávat na té původní planetě, kdo by ty molekuly vzal a dal na chladné místo. That's not the only problem. To není jediný problém. In order for the molecules to form, you have to have a reducing atmosphere, no oxygen. Ta základní představa spočívala v tom, že tu musela být redukující atmosféra za naprosto bezvolného kyslíku. If there was no oxygen, then there was no ozone layer. A pokud by nebyl kyslík, samozřejmě by nebyl ani ozon O3, žádná ozonová vrstva. And if there is no ozone layer, a jestliže tady by nebyla ozonová vrstva, then the radiation would be so intense you wouldn't survive. You'd be gone. Že žádný život by nemohl přežít, protože ta silná radiace z vesmíru by ho zničila. Now please look at this atmosphere. To složení atmosféry tady vidíte. There's hydrogen, vodík, ammonia, carbon dioxide, kysličník uhličitý, methane, metan, nitrogen, dusík water. a voda. That was his atmosphere. To byla atmosféra, kterou on modeloval, tu původní atmosféru. Where did he get it from? Kde dostal tohle složení? Volcanic gases. Předpokládal, že to vzniklo vlastně z vulkanických plynů. But volcanic gases contain hydrochloric acid. Ale v současné době víme, že vlastně ty vulkanické plyny obsahují chlorovodík. And lots of carbon monoxide. Také spoustu kysličníku uhelnatého. So here's the problem. Tady je problém. That's not a reducing atmosphere anymore. To už pak není redukující atmosféra. So they can't form in that atmosphere. A v této atmosféře už byste nevytvořili ty molekuly. But there's a bigger problem. A je tu ještě větší problém. You see, there must be water, otherwise life can't take place. Musela tady být voda, jinak by se život nemohl vytvořit. Now if there's water, a tam, kde je voda, and there is no ozone layer, a není tam ozonová vrstva, because there's no oxygen, není tam kyslík, then the radiation is so intense, pak radiace je tak intenzivní, it instantly splits the water into hydrogen and oxygen. Že způsobuje disociaci vody na kyslík a vodík. So you can never have a reducing atmosphere. Čili nemůžete nikdy vytvořit takto kompletně redukující atmosféru. End of story. Konec. Can't happen. But let's assume it did happen. Dobře, ale předpokládáme, že tedy k tomu došlo. And let's assume that oxygen also came into the atmosphere eventually after a long time. Že tedy time. kyslík nakonec se musel v té atmosféře také vyskytovat. And let's assume he did get his organic molecules, A which he did. předpokládejme, že dostal i ty organické molekuly. Here's the problem. Tady je další problém. Of all the amino acids, všechny aminokyseliny, life can only use alpha amino acids. Život používá pouze alfa aminokyseliny. But the mixture that is formed, ale ta směsice, která je vytvořena při těch Millerových experimentech, contains alpha, beta, gamma, epsilon, the whole lot. Obsahuje spoustu aminokyselin jeho typu, kde ta aminoskupina je na prvním, druhém, třetí, čtvrtém uhlíku. And then there's another problem. A je tu další problém. Life can only use one mirror image, only L amino acid. A život také používá výhradě pouze jeden enantiomer, pouze L aminokyseliny. So if there's just one wrong one in a protein, it doesn't work. A stačí, aby byl vlastně jediný špatný D optický izomer a ten protein nefunguje. And there's no way that you could get a protein that would be functional.
A pak vlastně díky tomu byste měli proteiny, které by nebyly funkční. And there would be no enzymes. Nebyly by pak žádné enzymy. Because for that you need the protein. Protože enzymy jsou tvořené proteiny, které mají funkci. You couldn't get them to react. Nemůžete je dostat k tomu, aby reagovali. Because in water they will stay separate. Ve vodě by vlastně byly ty složky separované. So a man by the name of Fox tried to solve that. Fox se snažil vysvětlit, jak z těch aminokyselin vznikly proteiny. And he took this and he boiled off all the water. A vzal tu směs aminokyselin a vařil je ve vodě. And you get little globs of protein. A dostal nějakou část proteinu. Very excited. Look here, little globs of Byl z protein. toho naprosto nadšený. But they're all the wrong proteins. Ale byly to stejně naprosto špatné proteiny. Because they can contain any one of these. Neobsahovaly vlastně to složení amidových vazeb tak, jak je And so vyžadováno. scientists pull their hair out and think, how's this going to happen? A řada lidí si s tím lámala hlavu a říkala si, jak se to tedy vytvořilo. Eventually they give up. A nakonec to vzdali. And they say it couldn't have happened here. A když se to nemohlo stát tady, So maybe it happened on a meteor. tak se to mohlo stát někde ve vesmíru a ty primární proteiny byly přineseny And that's how it came to Earth. přinesly na Zem. Now what does that do with the problem? Co tohle dělá s problémem? It just puts the problem in another place because you can't solve it here. Dělá to jedinou věc, že ten problém přeneseme ze Země někam jinam a nevyřešíme. Now it gets even worse. A problémy nekončí. You get these molecules to form. Tady to jsou molekuly, které jsou pro život také nutné. But if you want these, Ale jestliže chcete tyto molekuly, you need a totally different atmosphere to what the others need. Jestliže chcete vytvořit nukleobáze, potřebujete úplně jinou atmosféru, než jsou nutné pro vytvoření aminokyselin. In fact, your whole atmosphere must consist of hydrogen cyanide, which would kill everything. Pro tvorbu těchto nukleobází potřebujete vysokou koncentraci vlastně kyanidů a ty by způsobily, že by vlastně otrávily celou atmosféru. Then you could get them. They make up your DNA. Then you could get them. A pak byste je mohli dostat a mohli byste z nich vytvořit DNA. But here's the problem. Ale tady je další problém. If you look at DNA, there's a sugar in it. Jestliže se díváme na složení DNA, vidíme, že tam obsahuje také složku cukru. And if you get this hydrogen cyanide into your atmosphere, A jestliže bychom měli tedy vlastně kyanovodík v naší atmosféře, then you can never get a sugar to form. nikdy bychom nemohli vytvořit tento cukrovózu. That's why scientists says, well, I need about 1,000 planets out there to do it. A proto to řešení se předpokládá, že je velmi obtížné a potřebovali bychom 1000 planet okolo, aby sem ty molekuly přistály. And then I have to transport it from there to here. A transportovat je sem. To a planet with no ozone layer that comes in, gone. A na planetě, která by neměla ozonovou ochrannou vrstvu, by stejně ty molekuly byly rozloženy. It's impossible to solve this problem on planet Earth. Je nemožné řešit ten problém chemické evoluce na planetě Zemi. So the experiment might sound very dramatic, but it's meaningless. Ty experimenty vzbudily velkou pozornost, byly velice sledované, ale nemají žádný význam. Now, the information as to who you are Informace o tom, kdo jsi, is all written here in code form in your DNA. je napsána právě pomocí těchto molekul. And just as you have letters in an alphabet, A vlastně ty jednotlivé nukleobáze představují písmena abecedy. so the sequence of the bases spell something. A to posloupnost těch jednotlivých nukleobází písmen dává tu informaci. But you have to string them together. Ale musíme je dále spojit dohromady. No scientist, Žádný vědec with all the experimentation that has been done in the entire world, se všemi experimenty, které tomu byly věnovány na celé zeměkouli, has ever got them to string together naturalistically. se jim nepodařilo vlastně vysvětlit, jakým způsobem došlo k propojení těch cukrů.
Because energetically it's impossible. Je to energeticky nemožný proces You samotný. need complex enzymes to do it. V přírodě to dělají velice složité enzymy. And so you can never get them. A ty samozřejmě tehdy nebyly k dispozici, proto existence téhle molekuly. And then there's another problem. A je to další problém. The complex enzymes that you need A ty složité enzymy, které potřebujete, are coded for in the molecule that you can't get. jsou vlastně kódovány touhle molekulou, kterou zatím nemůžete dostat. So there you really have a chicken and an egg problem. A je tu problém tedy slepice a vejce. All right, but let's say it happened. Dobře, ale necháme to být a řekněme, že k tomu skutečně došlo. Let me teach you something about probability. Podíváme se na otázku pravděpodobnosti. How probable is it that if a bomb explodes under a pile of wood, Jak pravděpodobné je, kdyby bomba explodovala tady pod tou hromádkou dřeva, that the debris would fall down and form this perfectly functional little a house? že ty zbytky po tom výbuchu dřeva by padaly dolů a přitom vytvořily tento krásný domeček. How probable is that? Jaká je pravděpodobnost takového jevu? Even smaller. Yes, I agree. Menší, než tady je napsáno. It's even smaller than 1 to 10 to the power of 80. Menší než 10 na 80. But let me just explain this number to you. Dovolte, abych vám vysvětlil toto číslo, co znamená. How many atoms in a pin? Kolik atomů je v jehle nebo ve špičce? Billions and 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 billions, right? Obrovské množství. All right. So how many particles in a pin? That is neutrons, protons, electrons, hadrons, quarks, photons, the whole bit. Billions and billions and billions and billions and billions and billions and billions in a pin. Snažíme se spočítat, kolik je těch základních částic, protonů, neutronů, elektronů a tak dále v jednom předmětu. So how many particles on planet Earth? Kolik částic je na planetě Zemi? How many particles in the entire universe? Kolik částic je v celém vesmíru? 10 to the power of 80. Tohle je číslo. 10 na 80 částic. It looks so small, eh? It looks so small. Vypadá to jako malé číslo. That's a mind-boggling number. Ale je to číslo úžasně veliké. Now, if you had a chance Kdybyste měli příležitost of 1 in 10 to the power of 80, něco vidět právě v tom poměru 1 ku 10 na 80, to win the lotto, řekněme, že byste v tomhle poměru měli příležitost vyhrát loterii, then forget it. tak na to zapomeňte. Nekupujte si los. Now, does science know about these probabilities? Yes, they do. A vědci dobře vědí, jak je tohle nepravděpodobné. But the big clever man is Dawkins, Ale Dawkins, velice chytrý chlapík, and he says, so what? říká, tak co? It happened, To se přece odehrálo, because here I am. protože já jsem tady. But we'll see whether that is so. Tak podíváme se na to, jestli ten problém skutečně vyřešil. Now let's go to your DNA molecule. Podíváme se zase na molekulu deoxyribonukleové kyseliny. A gene is written in the sequence of the bases in this molecule. A ta informace v genech je napsána právě pomocí sekvence těch jednotlivých nukleobází, které tvoří dvojitou šroubovici. And it's what we call a triplet code. A nazýváme to tripletový kód. The sequence of 3 nucleotides codes for 1 amino acid. Bylo zjištěno, že sekvence 3 nukleotidů kóduje jednu aminokyselinu. So if we take a very simple protein, Jestliže vezmeme velice jednoduchou bílkovinu, that has 100 amino acids in a sequence, která bude mít ve své sekvenci 100 aminokyselin, your hemoglobin has 600 in a sequence. vezmeme si hemoglobin, to je bílkovina, která má 600 aminokyselin, So we're just taking 100. ale mluvíme pro jednoduchost o stovce. Then how many nucleotides do I need in the right sequence? Kolik nukleotidů tedy potřebuji v té správné sekvenci?
300. 300. Because it's a triple code, right? You need 300 in the right sequence. Potřebuju 300 v přesném pořadí. What's the chance of it happening? Jaká je šance, že by se to stalo náhodným jevem? It's 10 to the power of 127. Je to 10 na 127. That's no longer boom little house. A to už je ještě obtížnější, než vytvořit ten domeček výbuchem. That's a nuclear explosion in a mega forest. Je to vlastně jako kdyby byla nukleární exploze v nějakém velkém lese. Creating New York City. A vytvořil by se New York. Where even the escalator works. A dokonce tak, že ty schodiště v metru by fungovaly. So the probability for just one gene to come about by chance is mind-blowing. Čili vlastně náhodnost samovolného vzniku jednoduchého genu pro bílkovinu je skutečně nepředstavitelná. Now I have to teach you two words. Chci vás naučit teď 2 slova. The word is genotype. To první slovo je genotyp. And phenotype. A druhé je fenotyp. Now the genotype is the actual genome, is what your genes look like. Ten genotyp and not these either. Ten genotyp znamená, že to ta informace, geny, které jsou v nás, které nás vytváří. The phenotype is what is expressed, what you actually see. Fenotyp je to, co je viditelné, rys, který skutečně vidíme. So when you look at me, what are you looking at? A když se na mě díváte, co vidíte? You're looking at my phenotype. Díváte se na mě jako na fenotyp, ano. Now there's a law in evolution. Existuje zákon v evoluci, which says natural selection které říká přírodní výběr can only operate at the level of the phenotype. Pracuje na úrovni fenotypu. Not the level of the genotype. Nepracuje s genotypem. Because natural selection can only select between options that are already there. Protože přírodní výběr může vybírat pouze mezi možnostmi, které už jsou zde přítomny. So, how do things happen at the level of the genotype? A co se tedy děje na úrovni genotypu? By chance. Odpověď je, to je náhodný proces. So it has to come together by chance, fortuitously. Muselo to vlastně se poskládat náhodou, aby to bylo funkční. And only once it's there can natural selection begin to work. A když ta změna je inkorporována, pak přírodní výběr s tím může pracovat a vybrat to, co je vhodné. All right, so everything genotype came about by what? A ten genotyp se vytvořil jak? Help me. Pomozte mi? By chance. Náhodně. If I want to change that genotype. Jestliže ho chci změnit, tu informaci, ty geny, how will that happen? Also by? Může se to stát pouze také? Chance. Náhodným procesem. Through mutation. Díky mutací. Okay, now that we've solved that. Tak se podívejme na to dále. So this is my genotype. Tady to jsou moje geny, to je můj genotyp. It's all the information as to who I am. Je to všechna informace o mně, kterou mám. And that's my phenotype, that's who I am. A tady to je můj fenotyp, jsou to moje vlastnosti, znaky. Everybody with me? Jste se mnou? Souhlasíte? Good. Let's make that simple. Udělejme to jednoduché. Here is a book of instructions. Máme tady určitou knihu instrukcí, as to how to build this aeroplane. Která nám říká, jak vytvořit letadlo. The book is not the aeroplane. Ta kniha instrukcí není to letadlo. I cannot look at the book and know how the aeroplane flies. Já se nemůžu dívat do té knihy a vědět, jak to letadlo létá. What must I do before I know how it flies? Co musím udělat, abych zjistil, jestli to letadlo skutečně bude létat? I must build it. Ano, musím ho vytvořit. And once I've built it, that's phenotype. I can test it. A když ho vytvořím, zkonstruju, pak to je fenotyp a můžu ho testovat. Okay, excellent. Ano, tak je to Now I správně. need a book. Can you leave me your book there? Můžete mi půjčit tu knihu. Thank you. You'll get it back. Dostanete ji zpátky. All right, here's the engineering manual
as to how to build that aeroplane. Tady to je přesný popis, manuál, jak vytvořit to letadlo. Now, if this was the manual for the first primitive cell, Řekněme, že tohle je popis, jak vytvořit první jednoduchou buňku, that's actually living, která je stále živá. then this information is too little. It has to be a lot thicker than Tak that. tahle informace by byla ta kniha by byla příliš tučná, my bychom potřebovali mnohem And this více is strany. genotype. Tady to je genotyp. There's no aeroplane here. This is just Dosud nemáme information. letadlo, máme pouze ty instrukce, informace. Question. Otázka. Who wrote the book? Kdo napsal tuhletu knihu? Thank you. Chance wrote the book. Náhoda napsala tuhle knihu. Now, you tell that to the flight engineer who designed that aeroplane. Řekněte tomu to inženýrovi, který bude konstruovat to He'll letadlo. tell you you need a straight jacket and a padded cell. A potřebujete vlastně určité zařízení, abyste ho mohl vytvořit. He'll say you're a sugar. A on si bude něco si o vás But pomyslet. science is telling you to believe it. A přesně tak občas takový obraz dostáváme, abychom věřili této koncepci. This book was written by chance. Tato kniha byla napsána náhodou, It's genotype. ten genotyp byl náhodně vytvořen, Nothing to test yet. ale zatím nemáme co testovat. All right, next point. A další bod. Let's say it happened. Řekněme, že se to náhodně vytvořilo. You know the argument they use out there in science? Have you heard it? Jaké argumenty jste slyšeli? If you have enough monkeys typing, Když máte dost eventually opis, you'll get the Encyclopedia Britannica, right? které budou psát na psacím stroji, nakonec dostanete encyklopedii Britanniku. I've got news for you, you'll never get the Encyclopedia Britannica. A já si myslím, že byste ji nikdy nedostali. You might get words, Můžete dostat pouze něco, co je pokažené. but you'd never get them in the right sequence to make any sense. Nikdy nedostanete tu správnou informaci, kterou potřebujete. But that's the argument. Now, all right, it happened, and here it is, by chance. Řekněme, že tato informace se vytvořila náhodou. This is not boom little house. Tohle to není nějaký malý domeček. This is thousands of genes in the right sequence. Je to informace pro tisíce genů ve správném pořadí. So this is boom little house, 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 okay? Tolikle výbuchů se odehrálo. Now, A nyní, there's my book. tohle je moje kniha. All the information for my aeroplane is right there. Všechna informace pro to letadlo je tady ukrytá. This is the greatest miracle in the universe. Here's all the information. Je to úžasná kniha, všechny informace tam jsou. It came about by chance. Mohla vzniknout náhodou. Now, all I have to do Všechno, co musím teď udělat, is wait for the aeroplane to appear. je přeci počkat, až se objeví letadlo. After all the information's there. Nakonec kompletní informace už mám, počkám, až se vytvoří letadlo. How long will I wait? Jak dlouho bych musel čekat? I think you will wait forever, all right? Ano. You will wait forever. It'll never appear. To letadlo se nikdy nevytvoří. Now, it's not good enough. If I want to build this aeroplane, I need a factory to build the aeroplane. Já samozřejmě bych potřeboval v dalším kroku továrnu, kde by se to letadlo zkonstruovalo. And the aeroplane has so many parts A to letadlo bude mít samozřejmě spoustu součástek, that I need lots of factories. a že budu potřebovat celou řadu továren. The one factory will make just the wing. Jedna továrna bude dělat křídla, The other one will make just the engine. další bude poskytovat motor. And even there I have different factories. The one will make the power system, the one will make this, the one will make the hydraulics, the one, etc. A stále tam bude ještě specializace, kdo bude dělat hydrodynamiku a tak dále. So now I want to tell the factory what to do. A já bych chtěl nyní říct vlastně těm továrnám, co mají přesně udělat. So I open my book to the right page Otevřu knihu na té správné straně, and I make a photocopy. udělám jim kopii
and I send the photocopy to the factory. A pošlu ji faxem do továrny. Have I got an airplane then already? A co říkáte, už jsem na dobré cestě dostat letadlo? No. Stále ne. And where do I get my photocopy machine from? A kde dostanu vlastně moji kopírku? And where do I get someone to take the book and put it on the photocopy machine? A kde seženu někoho, kdo by vzal tu knihu a udělal ty kopie? And where do I get the ink and everything to take the paper out, and then where do I get the possibility to send it to the factory? Kde seženu ingoust, kde seženu papír, kde seženu možnost to poslat do továrny. How does all that come about? Help me here. Řekněte mi, jak tohle všechno dostanu, jak to vzniká. By chance. Náhodně. Because there's no aeroplane yet, so that natural selection can't work yet. My nemáme zatím přírodní výběr, není tady letadlo, přírodní výběr nemůže fungovat. Now in the cell, this process of photocopying is called transcription. Na úrovni buněk tenhle proces se jmenuje transkripce, fotokopie. And let's say the information is on different pages in the book. A ta informace je napsána na různých stránkách té knihy. So the cell has to choose just the right pieces. A buňka musí vlastně pracovat tak, že si vybere ty správné stránky, ty správné kousky, které potřebuje. Ignore everything else. A ignorovat všechno ostatní. Bind it together. A spojit tu informaci dohromady. And send it to the factory. A poslat ji do továrny. And how does that come about? A jak tenhle proces se vytváří? By chance. Náhodně. Boom! New York City. All right, let's look what it looks like. Jak to vypadá? My DNA is just a book of words. Moje nukleová kyselina je tato kniha. If I want to know what's written in here, Když budu chtít vědět, co je tam napsáno, what must I do? co musím udělat? Help me. Oh, I must open it up. Musím ji otevřít. And then I can read it. A můžu začít číst. And then I can say, okay, I want a photocopy of this page. A já si skopíruju tady tu stránku. So your DNA is a closed book. DNA je zavřená kniha. So I must open it up. Já ji musím otevřít. Then I must get the photocopy machine working. Musím mít způsob kopírování. Then I must make the photocopy. Pak tu fotokopii vzít. Then I need a transport mechanism to take it from our photocopy room. Musím mít nějaký způsob, jak ji dopravit na další místo. To send it to the factory. A poslat ji do továrny. To make what's ever written there. Z té informace, co tam bylo napsáno, aby mi udělali. So I need a fancy machine. A v této zajímavé mašince. And then I only have a piece. A tady dostal jsem jeden kousek do stavebnice toho letadla. So I must do that thousands of times over. A musím to dělat pořád dokola. And how did it come about? A jak tenhle proces, jak k němu dochází? By chance. All right, let's look at the process. Podívejme se na ten proces. Here you have the cell, nucleus. Pohled do buňky, dostaneme se do buněčného jádra. There's a nuclear pore. Tady tímto pórem. That's a miracle in itself. Je to úžasné. Inside the nucleus, there's my closed book, the DNA molecule. A tady v buněčném jádře vidíme vlastně tu molekulu DNA. How did it come into existence? Jak vznikla? Chance. Boom the last, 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 boom the last. Now, let's open the pages. I need a very special enzyme to do Otevřeme that. stránky díky velice speciálnímu enzymu, který to dělá. Have I got an airplane already? A máme už letadlo? Zatím ne. Now I get my photocopy machine. Tady je moje fotokopírovací přístroj. Reading the right pages, making no mistake. Čteme na správné stránce, neděláme žádné chyby. And making a molecule which is called RNA, which is my photocopy page. A ta skopírovaná stránka se nyní jmenuje ribonukleová kyselina. I'm going to send it to this gate. Pass it through. Ta je odeslána pryč. This gate does nothing else than protect the inside of my photocopy machine. A tyhle ty
vrátka způsobují, že ochraňují moji fotokopírovací mašinu. This is just information. It's nothing but information. Tato informace na molekule RNA Put it into the machine. jde do speciálního zařízení. Read it. So we have enzymes. Je přečtena. Ty enzymy to čtou. And they bring exactly the parts that I need according to my code. Překládají se přesně do sekvence aminokyselin. And I build a protein. A vytvářím tak bílkoviny. What you are seeing is a marvel of science. A to, co tady vidíme, je zázrak vědy. How did it come into existence? Jak se tento proces vytvořil? Help me. Pomozte mi. You actually have two choices. Máte dvě možnosti. Chance or design. Náhoda nebo návrh. Now it's finished, but it's useless. It's just like a sheet of metal. I want to fold it into a wing. A ten protein v té rovné podobě by byl neužitečný, musí se přesně poskládat. So I put it into another machine. Dám to do další mašiny. Fold it up. Ta je poskládá. In the right shape. Dám mu správný tvar. And when it's finished, I take it out of the machine. Když to je skončeno, dostanu to z tohoto stroje. I put it onto a truck. Naložím Here comes my truck. Na transportní systém. And I tell it, send this part to the Boeing factory that they can buy. Now, let's have a look at that. Podívejme se na to. So here you have an addition and here you have a deletion. Je tam ukázka přidání nukleobáze a také jeho smazání, odstranění. Let's say that's the normal sequence. Ta normální sekvence má tohle pořadí nukleobází. And remember that it's a triple code. Tady vidíme ten triplet. And the enzyme reads them in threes. A enzym je vždycky čte po těch třech písmenech. Now, what would happen if I deleted a letter? Let's say I delete the C. A co se stane, jestliže bych jedno písmeno odstranil, řekněme tady to písmeno C, cytozí. Then the sequence would change to AGT. Pak se ta sekvence změní. But the C is gone. Protože C zmizelo. So the next one then would read GAG. A máme vlastně místo GCA, máme GAG. Now let's make that simple. A udělejme to jednoduše. Here's a simple three-letter sentence. Tady máme jednoduchou větu tvořenou vždycky ze třech. The cat and the hat. Kočka a klobouk. Now what happens if I delete the C? Řekněme, že odstraníme C. That's a mutation. To je mutace. Then my sentence would read the atahundete he at. A ta věta přestává dávat smysl. So the whole sentence becomes nonsense. Ano, je to úplný nesmysl. That's why mutations are harmful. Proto mutace jsou škodlivé. But evolution requires what? Ale evoluce vyžaduje a positive mutation. Naopak, aby ty mutace přinesly pozitivní rysy. So they say amongst all the harmful ones, occasionally you might get a good one. A představa je taková, že sice většina jich je škodlivá, ale čas od času v malém procentu jsou také pozitivní, přínosné. Have they ever found one? Ale problém je najít. Well, if you read the textbooks, they have, yes. Když čtete učebnice, tak najdete vyjádření ano, takové jsme našli. Which one? Jako? They say sickle cell anemia. Je to speciální nemoc, vlastně anémie. That's where instead of a round blood corpuscle, red blood corpuscle, je to tehdy, když vlastně červené krvinky. It becomes like a sickle moon, just a sickle. Vytváří vlastně z toho kruhového tvaru vytváří tvar jako měsíc. It's called sickle cell anemia. Nazývá se to přímo anémia sickle cell. Now, if you're living in a malaria area, když žijete v oblasti, kde je malárie, then the malaria parasite cannot lay or develop in a sickle. It can only develop in your full blood corpuscle. Tak nemůže dojít k nemoci tehdy, když vlastně ten tvar té krvinky se změní, ona může atakovat pouze tu zdravou kruhovitou krvinku.
So you have a lower probability, or you don't get malaria in a malaria area. Čili nemůžete onemocnit malárii v té oblasti. So that's a positive mutation because now you have a selective advantage. Je to představováno jako pozitivní mutace, protože máte vlastně výhodu. Do you? Máte, ano, co říkáte? You just don't get malaria. Nedostanete malárii, to je pravda. But you're sick, you've got anemia. Jste nemocní, jste chudokrevní. There's nothing positive about that mutation. Není nic pozitivního na této mutaci. Unless you want to go and live in a malaria area. Jedině, že byste chtěli žít v oblastech s vysokým výskytem malárie. Some mutations are harmful. Některé mutace jsou škodlivé. This picture has got nothing to do with mutations, it's just cute. Ten obrázek nemá nic společného s mutacemi, je jenom roztomilý. And most mutations therefore remain recessive. A většina mutací je recesivní, čili potlačená, neuplatní se. Which means you must have a lot of other genes to cover up for the mistake. Je to díky tomu, že máme spousty dalších geny, které vlastně tu chybu vyrovnávají. Where do those genes come from? Kde se ty geny vzaly? Boom, little house. Náhodný výbuch. All right, now let's get a little technical. Tak, teď bude jeden technický popis. Let's say life evolved. Řekněme, že život se vyvinul. And let's say the first little cell is going gloop, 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 through the primitive ocean. A první buňky vlastně byly schopny se pohybovat primitivním oceánem. Well, this man, Ernst Haeckel, tuhle představu přinesl Ernst Haeckel. Then tried to figure out how do I get from one cell to something that looks like me. A řešil otázku, jak se dostat od jednobuněčného organismu k mnohobuněčním organismu, něco třeba jako jsem já. So he came up with this theory, which he called the Gastrea theory. A ta jeho teorie Gastrea popisuje následující. So the one cell divided. Ta prvotní buňka jednobuněčného organismu se dělí. That's another can of worms. A to budeme ještě řešit. They stuck together. Ty buňky zůstávají blízko jedna druhé. Eventually they formed a ball of cells. A pak vytvoří velký komplex těch původních buněk. And then the ball developed an indentation. A pak vlastně se rozdělí tak, aby vytvořili tento profil. Eventually the indentation went all the way through. A tady už máme vlastně sekvenci těch původních buněk v přesném pořadí. And then you've got something like a máme z jednobuněčného mnohobuněčný organismus. Because I'm like that with an indentation all the way through. A tohle to je představa, jak se vytvářel mnohobuněčný organismus. There's the one opening. Je tady. And the other one I can't show you. But there's a pipe going all the way through me, right? That's there. Tohle byla vlastně představa, je taky, jak se třeba vytvořil náš metabolický systém. And out of that developed every animal on the planet. A tímhle způsobem se vlastně z jednobuněčného organismu vytvořili všechna zvířata na planetě. And then he said, all the animals are all related. A ta představa říká, že všechna ta zvířata jsou vlastně příbuzná. And so he developed what is called the biogenetic law. A on postuloval biogenetický zákon. And he said all the embryos show that we are all related and that we recapitulate the evolution. A vlastně na všech zárodcích těch zvířat postupně můžeme sledovat ten postupný vývoj a ukázat si ta jednotlivá stádia vývoje evoluce. And that is in every textbook on evolution. A tohle to najdete v každé učebnici evoluce. Although science knows it's wrong, it's impossible. Ale věda dobře ví, že tohleto tvrzení je nepravdivé, je to nemožné. And even worse. A co ještě horšího? Haeckel cheated when he drew the embryos. A Haeckel dokonce podváděl, když maloval ta embrya tak, aby se mu to hodilo do toho obrazu. Because they don't fit his theory. Protože oni nezapadali do té jeho představy. But now let's look at it when we look at it from the point of view of genetics. Ale podívejme se na to z pohledu genetiky. Let's say you have a cell. Řekněme, že máme buňku.
and you have a mutation, máme mutaci and after that mutation your cell now looks like this. a díky té mutaci se ta buňka změní a vypadá takto. That's improbable, Není to příliš pravděpodobné, but possible. ale je to možné. But that's not what you want. Ale to není to, co bychom chtěli. Do you consist of just one cell? One kind of cell? Skládáte se z jednoho druhu buněk? Or do you have thousands of different kinds of cells? Nebo jste složeni z mnoha tisíc různých druhů buněk? Help me here. Pomozte mi. All right, you have thousands of different kinds of cells. Ano, každý z nás máme v sobě tisíce různých druhů buněk. When that ball stuck together, weren't all the cells the same? A problém byl v tom popisu, všechny ty buňky, které se zlukovaly, byly stejné. Yes. But you need different cells. Let's just look at two examples. My potřebujeme rozdílné buňky. Let's take a muscle cell which looks like that. Podívejme se na podrobný popis vlastně tkáně svalu. And look at the nerve cell that looks like that. Podívejme se také na neurony. They're very, very different. Jsou velmi rozdílné. So how come they're so different? Jak je možné, že jsou tak rozdílné? Because they've got totally different genes that are active. Je to díky tomu, že vlastně ty části genu, které kódují, jsou aktivovány úplně jiným způsobem. That first cell didn't have any genes for muscle, nor did it have any genes for nerve. Ta první buňka přeci neměla žádný gen pro sval a žádný gen pro nerv. So where do those genes come from? Kde se ty geny tedy vzaly? So there must be genes which say you are a muscle cell. Musí tady být přece informace, která řekne, ano, ty budeš buňkou svalu. And there must be genes which say you are a nerve cell. A musí tady být také informace, geny, které řeknou, ano, ty se staneš nervovou buňkou. Which the first cell didn't have. Ale první buňka to takhle neměla. So where do these two genes come from? Kde se tyhle ty geny tedy vzaly? Actually need hundreds of genes, not just one, but let's just say one. Where does it come from? Ale my potřebujeme stovky takových genů. That first cell didn't have it. První buňka je neměla. Amoeba wasn't a muscle cell. Amoeba wasn't a nerve cell. Where does it come from? Amoeba neměla ani... Two choices. Help me. Jaké máme možnosti? Came about by chance. Náhodou. Boom, little house. Boom, little house. Now here's the next problem. A tady je další problém. What's the point if there's a muscle cell and a nerve cell in your body? Co by nám pomohlo, kdybychom měli buňku svalu a nervovou buňku v našem And they těle? don't talk to each other. Ale ty by spolu neměli komunikaci. Useless, right? Bylo by to naprosto neužitečné. And what's the point if the cell doesn't know which genes to activate? A to, co chci zdůraznit, je, že musíme mít systém aktivace genů. If I have two lights here, a light over there and a light over there, Řekněme, že mám dvě světla, jedno na pravé, jedno na levé straně. and I want to switch that one on and that one off, A já chci tohle nechat zapnuté, tohle vypnout. what must be on the wall at the back there? Co tam musí být vzadu na stěně? A switch. Musíme mít vypínač. All right? Now, how many switches do I need at the back there? Kolik vypínačů vzadu budu potřebovat? 2. 2. So that I can switch it on and off. Můžu postupně vypínat a zapínat světlo na If I jedné don't have straně. to switch it on and off, it can always stay on. Do I need a switch? Kdybych to nechal pořád zapnuté, potřebuji vypínač pro to pravé světlo? No. Nepotřebuji. So my question now is, how did the switches get to the back there? A moje otázka je, jak se tam tedy ty vypínače dozadu dostanou. Somebody had to put them there, right? Někdo je tam přece musel umístit. Now, if I want my muscle cell to be switched on here in my arm, Já chci, aby moje vlastně buňky svalu byly zapnuté ve svalu na mé ruce, but I don't want muscles to develop in my head because then I'm stupid. a nechci, aby se ty svaly vyvinuly v mém mozku, protože jsem hloupý. I need two switching genes, A musím vlastně tedy vypínat geny. which the first cell didn't have. Ale ta první buňka to neměla. Where they come from? Odkud se vzali? This is genotype. Where they come from? Je to na úrovni genotypu, jak k tomu mohlo dojít. Boom, little house. Boom, little house. Co říkáte? Can you see how much faith you need?
We're going boom the last, boom the last, boom the last. Now, even worse. This is what it looks like in the cell, all these switches. A v buňce je to ještě mnohem komplikovanější, tam má celou řadu vypínačů. They all came about by chance. A všechny zřejmě vznikly náhodně. Not enough. A ještě to zdaleka nestačí. The nerve cell must tell the muscle cell what to do. Tady musí být vlastně komunikace mezi nervovou buňkou a buňkou svalu a musí jí říct, co má udělat. So it's very easy. I need genes that say you're a muscle, you're a nerve. A musí mít tedy gen, který vlastně tu informaci přinese. I need genes which say you're on, you're off, you're off, you're on. A musím tam mít informaci, která mluví o vypínání těch jednotlivých buněk. I need genes to say you have to work with this guy and you have to listen to that guy. Musím mít informace, která kontroluje vlastně fyziologii. And I need genes which say, well, when you develop, you better develop together like this or else you're not going to work. A musí mít vlastně také informaci, která mi popisuje, jak ten růst a vývoj toho organismu musí vypadat. It's very easy like Haeckel. Je to velice jednoduché, pokud to popisujeme jako Haeckel. To draw a circle for a cell. Namalovat kolečko pro buňku. And then say, okay, let's stick two cells together and draw two circles. A pak namalovat dvě kolečka, dvě buňky už máme vedle sebe. And then you say, okay, that looks good. A to vypadá hezky. It looks good, but it's stupid. Vypadá to dobře, ale je to hloupost. Because they never thought of any of this. Protože my potřebujeme celý další mechanismus. To make it work, it has to be very, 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 very complicated. Aby to pracovalo, musí to být vlastně velmi složitý systém. And how do you get it to work? A jak ho dostaneme k činnosti? Because until it's actually there and working, natural selection doesn't work. A dokud to tam skutečně nefunguje, to přírodní výběr nemůže pracovat. No wonder Darwin's beginning to look like this. Kdy? No wonder it's beginning to look like this. Kdy začneme vypadat tímhle způsobem? Evolution is genetically impossible. Vyjádření o tom, že vlastně evoluce je geneticky nemožná. Now here's another problem. Tady máme popis dalšího problému. All of these creatures, všechna tato stvoření, just because they are alive, v současné době žijí, share incredibly complicated genetic systems. Spolu sdílejí neuvěřitelně složitý genetický systém. So all the genes for glycolysis. Řekněme, že mají společný gen, který řídí štěpení cukru. All the genes coding for every protein possible. Že mají společné geny pro tvorbu bílkovin. Are present in all of them. Jsou společné všem těmto organismům. Now science says we evolved from this creature down there. A věda to často popisuje tak, je to díky tomu, že jsme se vyvinuli z toho tvora, co and it gave rise to all of these. A postupně vznikly tyto další organismy. But all of them share these very complicated genes. Ale všechny z nich sdílejí ty velice komplikované geny. What does that tell you? Co nám to říká? That those genes must have been there from the beginning? Neříká nám to, že ten komplikovaný genový systém tam byl hned od samého začátku? Otherwise you have to postulate that the Krebs cycle evolved hundreds of times over in exactly the same way. Jinak bychom museli postulovat, že náš metabolický Krebsův cyklus se musel vyvinout milionkrát znova a dokola opět. I want to tell you, if you want to believe in evolution, musím vám říct, že jestliže chcete věřit evoluci, you need a faith that is mega enormous. Potřebujete skutečně úžasně velkou víru. It's a religion, it's not a science. Není to věda, je to náboženství. Now, let's get even worse. A ještě další problém. Let's assume it all happened. Předpokládejme, že k tomu všemu skutečně došlo. Here it says, natural selection eliminates deviant phenotypes. A ten přírodní výběr vlastně eliminuje výchylky v těch fenotypech a normalizuje populaci. Let me make that simple for you. Udělejme to jednoduché.
Two people are walking in Yellowstone National Park. Dva lidé se procházejí po Yellowstonském národním parku. The one is lean and mean and tough like me. Jeden je štíhlý a důrazný, jako jsem já. And the other one is short and fat. A ten druhý je malý a tlustý. And I'm walking with my friend. A já s tímto mým tlustým přítelem se procházím. And a bear comes and attacks us. A medvěd přichází a útočí na nás. And we both start running for our lives. A my začínáme utíkat, abychom si zachránili život. Who's likely to be the meal? Kdo je nejpravděpodobnější se stane jídlem medvěda? The small fat one, right? Ten malý tlusťák. So the small fat phenotype is at a selective disadvantage. Vyplývá tedy z toho, že ten malý tlusťák má selektivní nevýhodu. And I get away. A já uteču. And my friend is dead. A můj přítel je mrtvý. So how many of us are left? Kolik nás bylo? One. Pouze jeden. All right, let's think that through. For selection to work, you need at least two to choose from. Pro výběr tedy potřebuje několik možností. And then, when natural selection chooses the one in favor of the other, když přírodní výběr pak si vybere jednu z těch nejméně dvou možností. This is the famous example in the textbook. Tady to je ten velice známý příklad z učebnic. The black and the white peppered moth. Je to příklad vlastně černého a bílého mola. So the black one is visible on a white background. A ten černý je viditelný na bílém pozadí. And the white one is visible on a black background. A ten bílý mol je viditelný na tmavém pozadí. By the way, this was never photographed in nature. This was done deliberately. This is just... A tohle nikdy nebylo foceno v přírodě, bylo to vytvořeno v umělých podmínkách. All right, so which one here would be eaten by birds? Který z těchto molů bude sněden ptákem? The white one. Tento bílý. So after a long time, the white one would go extinct. A po dlouhém čase tedy bychom předpokládali, že ten bílý vyhyne. So I started with two. Začal jsem se dvěma. And I end with how many? A skončil jsem s kolika? With one. S jedním. Now here's my question. A zde je moje otázka. How do I use a mechanism jak můžu využít mechanismus, that makes less and less, který zmenšuje množství, to make more and more variety? A abych dělal větší a větší rozmanitost. Have you thought about that? Přemýšleli jste o tom tímto způsobem? So natural selection is useless. V tomto ohledu přírodní výběr je naprosto neužitečný. All it does is eliminate. Přírodní výběr eliminuje. In fact, it's doing such a good job, soon we'll have nothing left on the planet. A dělá tak dobře svoji práci, že za chvíli nebudou žádný živí tvořové na planetě. If you look at the varieties in the past, varieties are getting less, not more. Podívejme se na rozmanitost, která je nalezena ve skameninách, rozmanitost tvaru, velikosti listů. This was the variety of this plant in the past, and this is it now. It's getting less. A vidíme, že postupně se ta variabilita snižuje. Now, let's get back to our dogs. Vraťme se zpátky k pejskům. Did you ever think that the wolf would have all of this in him? Přemýšleli jste někdy o tom, že ve vlkovi by bylo obsaženo všechno tohle, co vidíme? The wolf looks like a wolf. Vlk přeci vypadá jako vlk. And yet in the wolf there's the chihuahua. A podívejme se tady na malou chihuahu. And there is the Great Dane, and there is the bulldog. Podívejme se na bulldoga, baseta. When you look at those ears, they're fantastic. Look here, this is the variety you get in wild dogs. Tady je rozmanitost, která je nacházena v divoce žijících psech. And look at this variety in ears. Podívejme se tady na tu rozmanitost třeba ve velikosti uší. Do those wild dogs and that wolf have an ear like that, yes or no? Všimli jste si, že ten vlk by měl takhle dlouhé uši? No. Does it have the gene for that ear? A měl v sobě gen pro to dlouhé ucho? Help me here. Pomozte mi.
Of course it must have the gene, otherwise you couldn't breed this animal from the wolf. Ano, jistě musel mít tuhle informaci, jinak bychom vlastně křížení nemohli dostat tohle zvíře původně z vlka. So for all of these ear types there is an allele. So there's a whole host of genes in there. Čili ta původní informace v alele obsahovala informace pro všechny typy uší, které tady nachází. Of which only one is expressed. Ale pouze jeden z nich je vyjádřen. Now where do all those other genes come from that the wolf has? Odkud se vzaly ty ostatní geny, které vlk má? He doesn't need them. On je nepotřebuje. He never uses them. Nikdy je nevyužívá. But they're there. Ale má je k dispozici. So where do they come from? Odkud se vzaly? Help me here. Pomozte mi. You have two choices. Zase máte dvě možnosti volby. Chance or desire. Náhoda nebo návrh, design. If you want to believe chance, that's your story, that's fine. Náhodou je to vaše volba. But you're believing boom little house, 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 boom little house. Musíte pak věřit v řadě velice nepravděpodobných náhodných změn. You need a lot of faith. Musíte mít silnou víru. Where does all this variety come from in this one species? A kde se vzala tahle ohromná rozmanitost vlastně v jednom druhu? They're all different alleles. Look at these butterflies. Podívejme se na tyhle motýly. Some of them develop in the winter, some of them in the summer, some in the spring, some in the autumn. Některé se vyvíjejí během různých ročních období, proto rozdílná barva. Did you know that the pigeon has genes for very big and very small? Víte o tom, že vlastně i holuby mají geny pro to, aby v nich byla zahrnuta jak malá, tak velká velikost. This pigeon over here has genes for very big and very small. I ten holub nalevo má informaci v sobě jak pro toho velkého, tak pro toho malého. Because you can breed them from this one. Můžete je vlastně křížit a vytvořit. And this pigeon has all the genes it takes to make this funny looking thing down here. A má také informaci, geny pro to, aby vypadal jako tento nadmutý tam dole vpravo. Where those genes come from? Kde se ty geny vzaly? Boom little house or design. Look at this variety here in size and color. Tady vidíme další rozmanitost ve velikosti, barvě, tvaru. Or this variety. Here is the quagga. Tady je už vyhynulé zvíře podobné zebře. The quagga is extinct. Už je vyhynulé. And here is the zebra. A tady dole vidíme zebru. Now, there was one skin still left of a quagga. Byla nalezena vlastně jedna kůže z toho vyhynulé kvachy. And so they wanted to clean it up to make a museum exhibit. A chtěli ji vyčinit a vyčistit, aby ji mohli vystavit v muzeu. And when they cleaned it up, they saw, there's still some blood veins on it. A když ji čistili, zjistili, že jsou tam pořád vlastně nějaké cévy a žíly naplněné krví. So they sent the blood for analysis, DNA analysis. Poslali tuhle krev pro analýzu DNA. And guess what? A hádejte, co se stalo? It turned out to be exactly the same as the plains zebra. A zjistili, že ten genetický materiál přesně odpovídá současné zebře. So what are they doing now? Co s tím nimi dělají? The quagga project has bred the quagga back. A vlastně celý tenhle projekt musel ustoupit, protože se ukázalo, že nemá racionální základ. Was it extinct? Skutečně vyhynula? No, but those genes weren't active anymore. Nevyhynula, ale jenom ty geny, jejich aktivace se změnila. This ladybird is black in the spring and this color in the fall. Tady vidíme, jak beruška mění barvu v závislosti na ročním období. So, in the different seasons, different genes must be active in it. Což znamená, že v tom různém období musí být aktivovány různé geny. Where do those genes come from? Kde se ty geny berou? Boom, little house. Now here's a mega problem. A tady je skutečně obrovský problém. You remember those butterflies? Vzpomínáte si na ty motýly, co jste viděli? How does a butterfly start out its life?
Jak se... As a what? Jak motýl přichází k životu? As a worm. Jako larva. A worm that eats leaves with jaws. Larva, která požírá listy. And then it changes into a pupa. A pak se dále mění. And then it changes into a butterfly. A nakonec vlastně výsledná proměna je v motýla. Question. Mám otázku. Does that butterfly have every single gene it takes to make a worm? Má tedy ten motýl všechno informaci v genech pro to, aby se stal larvou? Yes or no? Yes. Ano, musí tam být... If you look at the two, if you look at this big fat worm and you look at this beautiful butterfly, would you say they're one and the same species, yes or no? Když vidíte tu ohavnou housenku a pak toho nádherného motýla, řekli byste, že tohle je stejný druh se stejnou informací. So in fact there are thousands of genes active in the worm and thousands of totally different genes active in the butterfly. Je to důsledkem toho, že tisíce jiných genů je aktivní ve formě larvy. Did Darwin know this? Věděl tohle Darwin? No. Ne, v té době to nebylo známé. That's a huge variety. Proto vidíme tuhletu úžasnou variabilitu díky Where does it come from? Kde se to vzalo? You only have two choices. Zase máme dvě volby. Boom little house, boom little house. Now, if you look at all of these, podívejme se na variabilitu tady. In the past they were all different species. V minulosti to byly různé druhy. Today there are how many species? Kolik máme druhů dnes? One. Pouze jediný. So where does all this variety come from? Kde se tato ohromná variabilita vzala? Different genes in the genome that can be selectively activated or deactivated. Je to důsledek toho, že geny v tom genomu můžou být specificky vypínány nebo zapínány. You can't see him because he's hiding. To v tomhle obrázku nemůžete vidět, je ukrytý. This is the mouse Perognathus. Je to malá myška. He can be white or he can be black. Může být buď to světlá, bílá, nebo tmavá. Depending on where he lives. Závisí na tom, kde žije. So if he comes into the winter, jestliže je v zimním období and there's snow, a napadne sníh, he becomes white. Stane se bílou. Same with a rabbit. The rabbit changes color. To též vlastně platí pro zajíce. So what's happening in the rabbit? Co se s ním tedy musí stát? One set of genes is being switched off and another set of genes is being switched on. Čili ta změna barvy je důsledkem toho, že určité geny byly vypnuty a jiné zapnuty. So all of these varieties of lizards, all are different in their genotype. To samé vidíme vlastně u té ohromné variability ještěrek. I'm not going to go there. All right. Now, if I want to modify the genotype, jestli chci tedy zmodifikovat, měnit genotyp, to increase the variety, abych zvýšil rozmanitost, then that also has to happen by chance. pak se to muselo zase stát náhodou. Now, how do we do that? Jak to děláme? By fertilization. Děláme to díky oplodnění. Now, if you want to have fertilization, then you need a process called meiosis. A ten proces, který detailně to popisuje, je meioza. I thought I could get away with this picture. This is not pornographic, is it? But this is the process whereby genes are transferred between two pairs. Na tomhle obrázku vám chci ukázat proces, který vede k výměně genů. Now, why is this happening, does science say? Proč k tomuhle vlastně dochází? Because they need to explain more variety. Protože tímhle způsobem lze vysvětlit větší rozmanitost. Because natural selection makes less and less, they need something to make more and more. Protože přírodní výběr obvykle redukuje ten počet možností a my musíme mít nějaký mechanismus, jak jich vytvořit víc. So they say it came about by sexual reproduction.
A proto ta rozmanitost vlastně je díky sexuální reprodukci. Now here's the problem. Ale tady je problém. Only the children show more variety. Také děti ukazují vlastně větší rozmanitost. How do you get male and female? How do you get to have male and female? How did it have to come about the first time? Jak se stalo, že poprvé vlastně tady byla žena a muž? Help me. Pomozte mi. By chance. It's the only way. Byla to náhoda? Now, that means the mechanism that we're seeing here, where the whole genetic system changes, čili je tady vlastně popis mechanismu, kdy se mění celý genetický systém. had to come about by chance. A předpokládá se tedy, že k němu došlo náhodou. So in the process where you make sex cells, V procesu, kdy tedy vlastně se tvoří ty nemocné buňky, the chromosomes come to lie next to each other like this. pak vlastně musí dojít k tomu, že se chromozomy narovnají takhle vedle sebe. One you get from your father, one you get from your mother. A v těch vlastně oplodněných zárodečných buňkách jeden gen je od matky, jeden od otce. Then they divide into two like this. Pak se rozdělí tímto zvláštním způsobem. And then you have two next to each other. Máme dva blízko sebe. Then they start exchanging genetic material like this. A dochází vlastně k výměně genetické informace. Let me make that simple for you. Udělíme to jednoduše. I've got my book on my aeroplane. Mluvím o té knize, která vlastně popisovala letadlo. And I want to make more variety of wings. A já chci udělat změnu v těch křídlech, udělat mnoho jiných typů křídel. So I put the book into my computer. Dám si knihu do počítače. And I get another book also into my computer. A mám tam ještě další knihu v mém počítači. And then I start cut and paste. A dělám tu and paste. známou metodu Cut and paste. kopírování a vkládání. For that I need a computer. Proto potřebuju počítač. I need a program. Potřebuju proto program. I need an operator. Potřebuju také operátora. That's all that I need new now. Where did it come from? A tohle je všechno to, co je potřeba i pro vlastně popis. How did this evolve? By? Help me. Chance or design? Now, this gets done thousands and thousands of times. That's what it looks like. Tohle to se odehrává mnoho tisíckrát. It is the most beautiful mechanism. Je to úžasný mechanismus. They cross over like this. Ty vlastně jednotlivé sekvence DNA se překládají. An enzyme comes and goes. Enzym vlastně štěpí, pak je se spojuje dohromady. And it cuts it here and it cuts it there. Často je vlastně ty sekvence sekají, pak je spojují. Another enzyme turns it around like this. A jiný enzym je proplítá vzájemně. And then another enzyme comes and he links this one on this side and this one on that enzym side. přichází a naopak ty kousky spojuje dohromady. If he makes one little mistake, A kdyby tam došlo k jediné malé chybě, if he cuts it one nucleotide too far, a kdyby vlastně jenom o jeden nukleotid to bylo přerušeno jinak, the next sentence will read a pak ta informace by byla zkažena a nedostali bychom and žádnou instead of skutečnost. being you turn out to be a cabbage. A vypadali bychom jako lávka zelí. This is the most mind-blowing mechanism known to science. Je to úžasný mechanismus, velice složitý a pozoruhodný, jeden z nejúžasnějších, které známe. It all happens at the level of the gene, it's genotype. A všechno tohle vlastně probíhá na úrovni sexuální reprodukce. And it came about by chance. Mohlo to vzniknout náhodou. Your father and your mother came about by chance. Vaše matka také tady je náhodou. Their egg cells and sperm cells and the mechanism to create them came about by chance. A náhodou vznikly všechny ty druhy buněk, které potřebujete pro váš organismus. You need supercalifragilistic expialidocious faith to believe that. Tak skutečně potřebujete nadpozemskou víru. Right, let's get simple. Tady dám jednoduchý příklad. Here's a cave fish.
Tady to je... Cave fish. Fish that lives in a cave. Jo, jeskyní ryba. It hasn't got any eyes. Nemá žádné oči. It lives in total darkness. Díky tomu, že žije v naprosté tmě. Science says that's a new species. This is evolution. Evolution. They look. Věda říká, to je nový druh. Tady vidíme, můžeme pozorovat evoluci. The little bit of knowledge that you have after this lecture. A trocha znalostí, které jste dostali z této přednášky. Give me a better alternative than that. Dejte mi nějakou lepší alternativu pro vysvětlení. The gene for eyes is switched off because it doesn't need it. Vysvětlení alternativní je o tom, že ten gen pro oko je vypnutý, prostě proto, že ta ryba žije ve tmě. There's nothing new here. This is going backwards, not forwards. Tady není nic nového, je to spíše vlastně posun zpět, ne nějaký vývoj dopředu. That's not evolution. Toto není evoluce. Here are blind cave beetles, blind cave crayfish, blind cave salamanders, blind cave cockroaches. Tady vidíme celou řadu brouků, raků, švábů, mloků, kteří jsou slepí. Evolution? Je to evoluce? No, deactivating of existing gene pattern. Ne, jedná se tam o deaktivaci určitých genů. How long does it take for a cockroach to be eyeless in a cave? Jak dlouho vlastně to tomu švábovi trvá, než se stane slepým, bez očí v té jeskyni? In Hawaii, in the new caves, the cockroaches enter the caves. A na Havaji se odehrálo to, že vlastně ti šváby lezli do nějaké nové jeskyně. 8 months and they haven't got eyes. A trvalo to 8 měsíců a za tu dobu ztratili vlastně oči. Evolution? Je to evoluce? No. But science will call it evolution. Věda někteří věci by to nazývali evolucí. These birds haven't got proper wings. Tyto ptáci neměli dostatečně vyvinutá křídla. In fact, birds on islands quickly lose their wings. A to, co je pozorováno, že ptáci na ostrovech často ztrácejí svoje křídla. Why? Z jakého důvodu? It's not a good idea to fly on an island and get blown away and not find your island again. Je to z toho důvodu, že není dobré se přiznášet na ostrovem, vítr vás odnese a už ostrov nikdy nenajdete. So you get flightless rails, you get flightless cormorants, you get flightless this whole lot. A řada vlastně těch organismů, které tam žijí, přichází o možnost létání. Evolution? Je to evoluce? Or deactivation of the gene for wing? Nebo deaktivace genů, které jsou potřeba pro vývoj křídel. This chicken hasn't got feathers. Ten kohout nebo to kuře nemá peří. That's a mutation. To je mutace. It's not a very good mutation either. Je to velmi dobrá mutace. You can get more variety by crossbreeding. My můžeme vlastně dostat mnohé další rozmanitosti díky křížení. There's a cross between a horse and a zebra. Tady to je výsledek toho, když se křížil kůň ze zebrou. A jaguar and a leopard. Tady křížili jaguára a leparda. A lion and a tiger. A dokonce lva a tygra. A whale and a dolphin. A křížili také vlastně delfína a velrybu. They call it a wolfen. A donkey and a zebra, so they call it a zonkey. Také křížili vlastně zebru a osla. A horse and a zebra is a zos. Křížili zebru a koně. Now it doesn't work very well in mammals. Tohle u savců nefunguje velmi dobře, to křížení. But it works in plants and insects and fish. Ale velmi dobře to můžeme dělat vlastně u rostlin, u hmyzu. This poor creature is a chimera. Tady tohleto stvoření se jmenuje chiméra. Sheep and goats don't mix. Protože ovce a kozy nemůžete normálně křížit. So what the scientists did, they took a cell from a zebra, from a sheep and one from a goat. To, co vědci udělali, že vlastně vzali buňky, jednu z ovce, druhou z kozy. Stuck it together. Spojili je dohromady. And put it in a surrogate mother. A dali je vlastně do náhradní matky. And then this poor thing developed. A vyvinul se tento zvláštní organismus chiméra. This little piece of it is sheep.
vidíme část, která pochází z ovce. This piece of it is goat. Tady vidíme část zjevně z kozy. So it's patch goat, patch sheep, patch goat, patch sheep. Je to taková zvláštní směsice. All right, but that's a scientific experiment. Now, you can also get something called fusion of chromosomes. Můžeme také pozorovat jev, který se jmenuje vlastně spojování chromozom. A short chromosome and a longer chromosome fuse and you get a very long one. Spojí se krátký a dlouhý chromozom a vytvoří velmi dlouhý. Any new material here? Vzniká tak nový materiál, nová informace? No, it's the same material. Je to stejný materiál. This is the largest antelope in the world. This is the yellow. Tohle to je největší antilopa žijící na naší planetě. If you look carefully, it has lines. Vidíme, že tady má vlastně určité pruhy. And a 12 horn. A má výrazné rohy. This is the kudu. Tady to je kudu. It has lines. Má také pruhy na sobě. And a longer 12 horn. A velice dlouhé rohy. They have exactly the same fusion. A oni vznikly vlastně stejným spojením genů. There's the female. A tady to je samice. There's the lesser kudu. Same thing. A tady vidíme menšího kudu. There's the nyala. To zvíře se jmenuje nyala. That's the female, that's the male. A vidíme, jaký je rozdíl mezi samicí a samcem. They look like two different species. Vypadají jako úplně odlišné druhy. Now, all of these that I'm showing you have exactly the same chromosome fusion. A všechna tyhle zvířata, která vám ukazují, mají stejnou to chromozomální spojení. There's the bongo, same lines, 12 horn. There's the sitatunga, that's the small antelope. Tady je další popis několika antilop. 12 horn. Rysy. All have the same fusion. Všechny ty druhy mají stejnou fúzi chromozomů. So what is this? Co to znamená? This is one kind. Je to jeden druh. This is not evolution. Tohle není evoluce. It's exactly the same as you have with the wolf. Je to samé, jako jsme viděli u psovitých šelem. The wolf has 78 chromosomes. Vlk má 78 chromozomů. That's the variety you get in the wolf. A tady to je variabilita, kterou vidíme. And that's your wild foxes and jackals. A tady vlastně vidíme příklady divokých lišek a kojotů. Now they have 38 up to 78 chromosomes. Překvapivě, oni mají od 38 do 78 chromozomů. If they have 38 chromosomes, kdyby měli 38, the chromosomes are very long. pak by byly velmi dlouhé ty If chromozomy. they have 78, the chromosomes are very Když short. mají 78, pak jsou ty chromozomy velmi krátké. So they did some gene mapping. A je to zajímavé z hlediska mapování genů. And guess what? A hádejte co? It's exactly the same genes. Ale je to stejná informace, stejný genový materiál. So all of these, A všechny tyhle lišky, the difference is no bigger than you have in the dog. a ta rozdílnost není větší než to, co vidíme v psích rasách. And these are the wild dogs. Tady to jsou na pravé straně divocí psy. Science will make each one of those a different species. A často bychom viděli popis, že každý z nich je jiný druh. Is it? Je to tak? It's one kind. Je to jeden druh. So let's have a look. Here you have a jackal, a fox and a coyote. Podívejme se, srovnejme šakal, lišku a kojota. Can they interbreed? Mohou se křížit vzájemně? Yes, they can. Ano, mohou. The jackal and the fox will interbreed, the coyote will interbreed with the jackal, and the wolf will interbreed with the coyote. Čili je tam možnost vzájemného křížení, tak jak byla popisována mezi těmi druhy. Here's the famous evolution example of Australia. Tady je vlastně velice věhlasný evoluční příklad z Austrálie. That's the dingo. Známý pes dingo. Highly protected. Je velice chráněný v současné době. Why is it so highly protected? Z jakého důvodu? Because it's disappearing. Protože mizí. Why is it disappearing? Proč má tendence vyhynout? Because it interbreeds with a dog. Protože se kříží ze psy. So what is it?
A výsledek je co? It's a dog. Výsledek je pes. The dingo is a dog. Dingo je tedy pes. They even know that it's a dog. A myslím si, že je to všeobecně známo, už přijato dnes, že to je Because pes. they know that Chinese seafarers brought it to Australia as their pets. Protože oni vědí, že vlastně přivezli je čínští mořeplavci jako svoje domácí mazlíčky. But because it's been living there for so many years, it's evolution. Ale protože pak v Austrálii žili ty psy velmi dlouho a byli pokládány za příklad evoluce. Australia, get used to it, it's a dog. Ale Australané už vám dnes běžně řeknou, že to je skutečně So you pes. get all these funny fusions. A máme možnost různého spojování chromozom. And there's no new genetic material. A nevzniká tak nový genetický materiál. There's a gene system which we call a transposon, a transposase gene. A tohle je gen, který se nazývá odborně transpozální gen. An enzyme comes along to your book, A dochází k tomu tak, že enzym přichází na určitou stránku vaší knihy, goes snip, snip, tam vyštípne určitou sekvenci, takes the gene, vezme jí ten gen takes it to another place, a dá ji na jiné místo, goes snip, udělá si tam řez, pushes it apart, roztáhne to puts místo, it in, tu část tam vloží well. a zase ji tam zašije. Any new information here? Vznikla tady nová informace? No, same information, just put in another place. Ne, je to stejná informace, která se jim dostala na jiné místo. In one generation you go from a small mouse to a giant A mouse. díky tomu pak vlastně je snadný přechod v jedné generaci jít od malé k velké myši. Evolution? Je to evoluce? No. Just reading the genes differently. Je to zase jiný způsob čtení genů. So all of these wonderful mechanisms that we've discussed. Máme a dneska jsme diskutovali spoustu velice zajímavých mechanismů variace v genetickém All these materiálu. variant genes. Variace v genu. Pumdelas. Možnosti dané. Reproduction. Reprodukční vývoj. Boom! New York City. Meiosis. Myoza. I can't even explain it, it's so big. Je to velice složitý proces. Crossing over. All of this. All of these that all make nothing but variation. Where do they come from? Všechny tyhle mechanismy nedělají nic jiného než novou variabilitu. Kde se tady vzaly tyhle mechanismy? Chance or Je to design? náhoda, nebo to bylo navrženo? All right, you're in modern Darwin, you know everything about genetics. Vy jste už moderní Darwinové, znáte všechno o genetice. You come to another island and you see all of A these řekněme, že birds. přijedete na jiný ostrov a vidíte všechny tyhle ty ptáky. What would you say? Co byste řekli? God didn't do it? Bůh to neudělal? It's evolution? Je to vývoj. Or would you say, wow, look at the built-in variety within this kind? Nebo byste naopak řekli, to je úžasné, jakou variabilitu v tomto druhu je možné vytvořit. Never, ever has a gene been added except by chance. Nový gen se nemůže vytvořit a nebo dodat žádným způsobem než náhodou. So when I look at all of these ladies, A když se podívám na všechny tyto dámy, you now have two choices. mám možnost volby. This is built-in variety, and if it's built-in, who built it in? Je to variabilita, která je v něch vytvořena a kdo jí tuto možnost a rozmanitost vytvořil. Who did it then? Kdo to udělal? You have two choices. Máte dvě možnosti. Chance put it there, Byla to náhoda, or a designer put nebo it to there. bylo přesně navrženo designérem. If a designer put it there, Jestliže to tam návrhář vložil tuhle informaci and you say that this one is better than that one, or that one is better than that one, what are you doing? a vy byste řekli, tady ta blondýna dole je lepší než ta nahoře nebo než ta vpravo, You're being arrogant. pak bychom projevovali úžasnou aroganci. If you take the wolf and you get out of him a black poodle and a white poodle, A jestliže vezmeme vlka a uděláme z něj pudla bílého nebo černého, is the one better than the other? je jeden lepší než druhý, co říkáte?
So where does this variety come from? Tak co nám poskytlo tuhle úžasnou rozmanitost? I put these there just to show you that the men are more beautiful than the women. Všimněte si, muži jsou krásnější než ženy. And look at these little children. A tady vám ukážu děti. Nobody can argue that little children are cute. A ty jsou velice rostomilí. But why are your eyes different Ale to this little kid? proč mají rozdílné oči? Is that evolution? Je to evoluce? No. The gene that deposits the fat in the eyelid Je to tím, že vlastně celá ta fyziognomie závisí na genu, který rozhoduje o konstrukci toho obličeje. is just more active there than there. A ten gen tam vlastně dodává více tuku, než v případě toho horního. Why is this one dark and this one light? A proč je ten chlapec pravodole tmavý a tady ta dívka má napak světlou barvu kůže? Because the one has more pigment, Je to melanin, than the other one. díky pigmentaci melaninem v kůži. Do they both have melanin? Mají oba melanin? Yes. Ano. Otherwise it would be an albino. They both have melanin. Ta informace tam je pro to barvivo? Do they both have the gene for melanin then? Ano, mají gen, který kóduje tvorbu melaninu. Yes or no? Je to tak? So if the gene works more, then you are inferior to when the gene works less, or the other way around? Budeme snad považovat u někoho, kde ten gen je aktivnější, za méně hodnotného, než u toho, kde ten gen je If you vytvořený. understand the genetics, then racism becomes the most stupid thing on the planet. Jestliže rozumíme genetice, pak rasismus je nejstupidnější postoj na planetě. Because God is a lover of variety. Protože Bůh je milovník rozmanitosti. Drosophila has been subjected to more selection pressure than any creature in the universe. Tato známá mužka octomelka Drosophila byla vystavena vlastně obrovskému selekčnímu tlaku nejvíc ze všech stvoření. These are fruit flies with long wings, A tady to jsou ty mužky octomelky s dlouhými křídly, with red eyes, s červenýma očima, with black eyes, s černýma očima. with brown bodies, with black and yellow bodies. Mění se barva těla z hnědého na černou. Fruit flies with two sets of wings. Dokonce vlastně dostali mužku, která má 2 páry křídel. Fruit flies with no wings, A také bez jakýchkoliv křídel. but they're all one. Ale všechny jsou Fruit flies. drosophily. They don't become elephants, they remain fruit flies. Nestali se ani po tom velkém selekčním tlaku slony nebo jinými zvířaty. So genetically speaking, Geneticky řečeno, if you want to believe in evolution, you're welcome. jestliže chcete věřit v evoluci, prosím, je to vaše možnost. But I prefer to believe in a designer. Ale já dávám přednost věřit v návrháře. Because I cannot believe that the book came about by chance. Protože nemohu věřit tomu, že ta kniha, kterou jsem si půjčil, vznikla náhodou. And not only one book, A nejenom jedna kniha, but a book with every single variety possible written in it. ale kniha, která zahrnuje v sobě všechny ty možnosti variace, které jsou v ní napsány. And all the complicated mechanisms to create more variety. A všechny ty komplikované mechanismy, které vedou k vytvoření rozmanitosti, For which you need a male and a female. pro kterou potřebujete samozřejmě muže a ženu. That had to come about by chance. A že by tohle všechno vzniklo náhodou. And God said He created them male and female. A Bible říká, že Bůh vytvořil muže a ženu, Be fruitful and multiply. aby vlastně se rozmnožovali. And there are high values in that. Je v tom úžasná velká hodnota. There are principles of love. Je v tom princip lásky. Let alone the complex biochemistry and genetics. A není to pouze ten složitý systém biochemie a genetiky. Your choice tonight A dnes večer máte příležitost volby. is to believe in billions of boom little houses Můžete věřit v miliony postupných výbuchů, or to believe in a designer. a nebo věřit v designéra.
May God help you with that choice. Thank you. A ať vám Bůh pomůže ze správný výběr.